že vlastně osobně poznám, kolik vlastně jedinou může říct vysoké, a města Příbramy. Ano. Žijeme, že se zabavíme. A nejenom stranický dějinou, atletika, podmanu, studi, ale to je ještě tady tohle velkému příznici. To je všechny významná, ten důvod je tak, jak se dojde s nějakým způsobem. Tak tak. Ano. Dobrý, taky. Na zdraví. Mně je to milovník mor, stejně jako já. A v této místnosti jsme spolu v roce 2002-2003. Těma nevýkladní bez kesníku, to jak se smekla. Musím poděkovat tady organizátorům za to, že vás to nevěste. Fakt jo. První místo Mexico City 1968, první místo Atény mistrovství Evropy. Ivan Satrapa, házenkář, druhý na olympiádě v Mnichově 1972. Jirka Vyčichlo, trojskok 1976, olympijské hry Montreal, deváté místo. Úžasný člověk. Vážení hosté a nadníci tohoto turnaje Slánské laťky, dovolte mi, abych vás uvítal v úvodu tohoto sportovního podniku. Moje role je v podstatě hostitelská. Daniela Pospíšilová, také třetí základní škola Slaný. Hraje tenis, ližuje Jezírakové, osobní rekord. Krychlových ještě, to je ženská, co? Johannes Belov, základní škola Pegnic. Výborně. Tenis. Michal Huf. Jakub je šikovnej. Taková technická fiska. Metrů, tak by se považil za experta. To se učíme s prvním aplauzem. Favoritky. Na druhém místě výkonem 160 cm Marek Dvořák, který bojoval
prvním místě fenomenálním výkonem, který překonal o 3 cm svůj osobní rekord, tedy 163 cm, Václav Špirit. Tak jako na začátku měl slovo náš hostitel, starosta královského města Slaný, měl by ho mít i na konci. Ještě poprosím všechny závodníky, aby se nerozcházeli, protože opravdu pro všechny jsou připraveny upomínkové dárky. Pane starosto, prosím. Tak především. Potom starostu hostitelského města pana Ivo Rubíka ze Slaného. On Bürgermeister der Gastgeberstadt Ivo. Využil jsem pozvání pana starosty Rubíka, abych navštívil toto krásné královské, ale i prezidentské. Bürgermeister der Stadt Příbram, habe ich Beziehungen zu den Angelegenheiten, die die Bildung also der Städte betreffen. Tak jsem využil té příležitosti, abych přijel. Also wie die Pässe aussehen und diese ihre historischen Bauten schützen. A zároveň i k udržování těchto přátelských partnerských vizuálních vztahů. Also ich möchte dafür sehen, dass ich Sie auch ganz herzlich begrüße. Jsem rád, že vás zase po několika měsících vidím. Pro všechny z vás to bude překvapení, doufám, že milé. Já jsem viděl naší prezentaci při instalaci a nechci vás ovlivňovat, ale myslím, že to bude splňovat naše vzájemné představy. Naše výstava se jmenuje Společné dějiny spoj. Das kann auch das Motto der heutigen Verhandlung sein. Also wirklich. Historie. To plus mnoho historických. Jako největší perlu, kterou ne. Also bis jetzt ke spojení těchto dvou výstav na diese Ausstellungen die tschechischen Häuser. Takže myslím si, že to je ganz herzlich einmal zu allen Programmen, die wir für Sie vorbereitet haben. A s jedním z těch prvních koncertem na náměstí, následně pochodňovým průvodem a Klobá. Takže já vám přeji hezký pobyt ve městě Slaném. Končím tyto formality. Ich wünsche schönen Aufenthalt in der Stadt. Děkuji. Dankeschön. Vážené dámy a pánové, milí hosté, dovolte mi, abych vás jménem občanů tohoto královského města Slaného přivítal na vernisáži, společné vernisáži dvou výstav, jedna s názvem Stále živá historie a druhá Společné dějiny spojují městy a zástupce delegací z jednotlivých měst zde rovněž vítám. Erlaube mir, herzlich willkommen heißen die Vertreter von den russischen Städten, weil heuer hat tato výstava, kterou dnes za chvíli společně otevřeme, na podzim tohoto roku poputuje do Lutychu a do Bruselu. Vážený pane starosto, vážení vzácní hosté, sestry a bratři, vážení přítomní, je pro mne čestným úkolem vás pozdravit a oslovit na zahájení výstavy o husitství s názvem Stále živá historie. Husitství se svými světly a stíny, kladnými i problematickými jevy, patří k důležité epoše, která stále poutá naši pozornost. Husitství sice bylo chápáno předcházejícím režimem pozitivně, ale pouze jako revoluční sociální hnutí. Tento rok naše společenství slaví 10 let svého vzniku a již druhá událost tohoto roku, která se staví na nejvyšší pozici během těch 10 let. Dieses in der Stadt Shenzhen.
po věku znamen zástupci pozvaných obcí Klobuky, Knovíz, Smečno, Velvary, Braní, Zlonice a Žižice. Je mi velkou radostí a ctí, že za chvíli se chystáme společně s panem Stanislavem Chovancem podepsat a stvrdit partnerskou smlouvu a tím zvětšit dlouholeté přátelské vztahy především našich občanů, našich měst mezi sebou. Položíme si otázku, že vlastně život je sama náhoda. Povítáme se vám, stáli bychom tu, keby v roku 92 nezaložil Skalický Grafobal tu firmu. V roku 2004 byly tady dní slovenské kultury spojené s odhalováním pamětné tabule slovenskému básníkovi Ivanovi Kráskovi. Zjistili jsme, že vlastně naše města mají velmi veľa podobného. Máme okolo 15 000 obyvatelů. Máme františkánský kláštor, jedno i druhé město. Významné máme, že naše gymnázia mají vyše 300-ročnou tradici. Obdivovali jsme kostol svätého Godalda a zjistili jsme vlastně, že obydve města jsme královské města. A toto vlastně začalo a zahájilo našu intenzívnu spoluprácu.
kontinentu, tak působil víceméně po celé Evropě. Zakončíme státními hymnami Slovenské republiky a České republiky.
kalí pátu. Ano, a náš první vyčerpal předepsaný lidé v přípravné palbě hlící, neboť zasahují své terče. Ano, nád opět velmi blízko středu. A teď se vojsko dává do pohybu. Nabírá rychlo vojsko v kolé rychlosti, krouží kolem svých nepřátel a zasypává ho šípy tak dlouho, dokud mu nedojdou šípy a nebo nepřátel. Domluvíte se dvěletka? Připadá opět tak. Jo. Váš nikdy s mafimi. Dobrý den. Připadá se. Dobrý den. Tak já se vznám.
Slánští Končelé vehnáni do mastných krámů a spolu s archivem města spálený. Uvítejme Jana Roháče z Dubé. 30letá válka. Bílá a osudově zasáhla do životě Slaného. Život města neovlivnili ani tak události zpět. Události zpěté. Slánští v bitvě na Bílé hoře postavili na stranu stavovského vojska. Musíte nejenom živit naše jednotky, ale zaplatit našemu nejmilostivějšímu panovníkovi do konce roku 1620 5 000 top zlatých. Jehož následkem byl terziánský robotní patent. Vymta si však slánští museli počkat dalších 100 let, ale to už je jiný příběh. V jeho čase byly doby, kdy tato hvězda skomírala, čím slabě plápolala. Ale byly i časy, kdy hvězda naše zářila na nebi jasným svitem. Já společně s vámi, bratři a sestry, věřím, že tato hvězda bude Slanému zářit plným svitem i nadále. Proč jsou tady ty steplí muži s těmi podivnými zbraněmi na ramenou? To si ani nevystřelí. To si říkáte, nemůžou vystřelit, protože pan starosta sedí na koni. Ale je to opak, dámy a pánové. Připravil jsem pro pana starostu malé překvápko. Jedno pokor do toho rávě vstřed, jedno pokor poro vstřed, zbraně nabít, psal je na počas města Slaného připravit. Vidíte, nabíjí se zepředu pomocí speciální lopatky. Jo, pomátá, že jsem to tě vyjednal. Potom bojoval bych u Polína, Výborně, a tadyhle mu uděláme ještě ten. Zamáčkni si ho, Filipku, zamáčkni. Ty máš pěnče. Tak. Thank you.
nijak formální, protože toto naše setkání slouží především k tomu účelu, abychom se dobře bavili a vzájemně se lépe poznávali. A jenom vám dodám pár informací o programu dnešního evropského setkání, pokud se samozřejmě se mi ho podaří zrejme. Dám poslechu, možná i tanci. So wir machen dann miteinander ein paar Prof, weil unser Mechanoff-Team aus Segnitz ist schon scharf drauf. Und Vážený pane starosto, dámy a pánové, všichni milí hosté z různých koutů Evropy, dovolte mi, abych vás v té dvojí kapacitě tady ve Slaném pozdravil. Jednak tedy jménem vlády jako místopředseda vlády pro evropské záležitosti, jednak jako senátor za zdejší kraj. Česká republika, měřeno tedy evropskými záležitostmi, má před sebou veliký úkol. Příští půl rok teď jak tým dělá skvělé dohromady. Igor Vík samozřejmě bude v 3 hodiny tady s váma, tak mu aspoň držte palce, protože já tam pojedu.
Začnete zvát jak o život. Vyzkoušíme si to. Raz, dva, tři, teď!